tady je Vili a já vás vítám u dnešního videa. Dneska si pro mě můj střihač udělal 10 otázek, 12, nevím. Tady mi to už předává. Ahoj. To jsou nějaké otázky, jinak musím pozdvihnout všechny v tom roce 2024 našeho střihače, naše fanoušky, Péťu, Míšu, všechny. Prostě děkujeme všem za 100 odběratelů. A můžeme se na to vrhnout. Jako první, chystáš něco zajímavého v nejbližší době? Ano, chystám. Bude to merch. Popíšu ho dopodrobna. Vepředu bude takový logo, teďka vám vyskočí obrázek. A ze zadu bude nápis Rybářská parta. Bude to tričko, bude to, jaký chcete barevný, ale nejlepší to bude v tom zelené barvě. Takže to bude. Co plánujete jako speciál za 100 odběratelů? Za 100 odběratelů plánujeme fotbalovou challenge. I když jsme fotbalisti, chodíme jako náš koníček je taky fotbal, což bude tady tak nějaká otázka. Ale prostě uděláme fotbalovou challenge. Nejsme v tom zas tak dobrý. Prostě jsme tak v pohodě. Jak jste se všichni s klukama seznámili? Už se známe 10 let, fakt hodně dlouho se známe. Seznámili jsme se, máme se kamarádi, jak jsme se seznámili. No, asi tak. Víš, jaké je tvoje nejsledovanější video, víš, kolik má zhlédnutí a jaká byla tvoje reakce? Tohle video je YouTubeový. Myslím, že to je short, ale nejsem si jistý, já se tady podívám. Schválně. Je to short. Já se tam na chvilku podívám, vám vyskočí teď. Vyle z rybářské party a chtěl bych vám říct, že do toho nádherného rybníčku. Je tam 112 lajků, neskutečný. Děkuju vám lidi za takovou podporu, strašně si toho vážím. Takže další lidi otázka je pátá, že se jdem se na to vrhnout. Jaký byl váš důvod, nebo jak vás napadlo si založit kanál a jak vás napadlo natáčet zrovna tento content, jako je rybaření. Takže já mám povolenku už 7 let lidi, ohromných 7 let. A asi 5 let to bylo úplně mrtvý, jako to rybaření, že jsem moc nechodil. A poslední teďka 2 roky se s tím zabývám, jakože pomalu každý týden. V zimě teďka ne, protože je zima. 6. Jaké je tvoje nejoblíbenější video, které jste natočili? Tak za mě nejoblíbenější video, který je hodně propracovaný, je první rybolov trofejních kafrů. Teďka vás tady ukážu asi 10sekundový záběr z videa. Rybářská parta. Čau. A dneska já na to speciálu chytáme tady na nádherném soukromáku. Jsme tady 2 dny. Tak, tady jste viděli něco málo. Jako další tady máme 7. Jaké věci tě baví kromě rybaření? Baví mě fotbal, baví mě lezení na skály, baví mě vařit. Jaký je tvůj cíl na YouTube kanále Rybářská parta? Můj cíl je získat do konce tohoto roku 500 sledující, 500 odběratelů. Doufám, že se mi to splní a doufám, že si budete kupovat merch. Takže a ta je 9. Dal jsi nějaké předsevzetí do roku 25? Jestli ano, tak jak? Jaké? Dal jsem si, že chci pravidelně i sám se stříhat. Chci se to naučit od mýho střihače, že jo? Takže mě to trošku naučí. A chtěl bych teda pracovat hodně na kanále. Chtěl bych udělat lepší grafiku, videí. Všechno bych to chtěl vylepšit. Takže 10. Jak vás napadlo se jmenovat Rybářská parta? Chtěli jsme se jmenovat Kamarádi u vody, ale to nebylo zas tak dobrý. Nevím, komu se nelíbí Rybářská parta, prostě nás to napadlo Rybářská parta, komu se to nelíbí, tak mi dejte follow. Není to úplně otázka, řekni nám, spíš
Spíš co by si chtěl fanouškům říct, komu poděkovat a teda. Chtěl bych poděkovat fanouškům strašně moc za podporu, za všelijaký lajky, komentáře, všeho se vážím, všech vás nápadů a hlavně střihače a taky nějakýho chlápa, já se tady podívám lidi, Péťa, Míša, všechny tyhle jsou zabijáci, pardon, všechny prostě díky, že jste to Péťa s Míšou se mnou zvládli a podíváme se ještě. Tady někde bude ještě týpek, který chce poděkovat, vůbec nevím, kdo to je. Jestli se na to koukáš, tak díky. Ano, je to chlapa Cápci z ulice. Děkuju moc za to, že jste mi dali odběr a like a že mi píšete komentáře. A jako ještě poslední tady je, jakého máš rád youtubera, můžeš to podrobněji. Mám rád youtubery rybářské, mám rád rybářské, mám rád třeba Jonáše Edera, Jakuba Wagnera, všelijaký různý Kuba na rybách, všelijaký třeba ne úplně začínající, třeba z 2000 sledujících, ale tak. A ještě jako poslední, jaký jsou tvoje 3 nejoblíbenější druhy ryb? Tak mé nejoblíbenější 3 druhy ryb je okoun, pak mám hodně rád lína, není to jako chuťově, ale prostě mám rád ty ryby. Okoun, lín a asi to bude štika. Takže tohle byly otázky mýho kameramana. Jinak děkuju moc za rok 2024. Zvládli jsme to a teďka musíme ještě zvládnout rok 2025. Tak já se s váma loučím u dalšího videa a konečně u toho slibovaného merče se pod tohle video vyjde merch. Takže čau! A cca pořádně před... Ty jsi kokot. Mikiny. Behind the scenes. Tomu ještě jednou se na mě podívat, že jsi přes nožku. Akorát jsem to vypnul. Piča to ser, mě už to nebaví. Je můj střihač, který Kurva, takže mi nebyla znova vymočky. Ser mě nebyla. Ne, mluv víc nahlas. Dáš něco zajímavého v nejbližším. Ty jsi kokot.